dnešní koncert tady v Českém rozhlase Plzni je na úplném závěru. Samozřejmě, že nemůže chybět ta úplně nejznámější notoricky protáklá pecka o tom krásným Bílým domě s tou krásnou dívkou Žít. To už si myslím, že už se zabydlelo i u táborových ohňů. A my jsme samozřejmě strašně moc rádi, že to tak je. Jsme strašně rádi, že jste sem přišli podpořit, že jste nám vytvořili takovou úžasnou atmosféru. Já se přiznám, že jsem to opravdu nečekal. A budeme se těšit na výsledek, až to kluci trošku smíchají a pustí to do etéru. A možná, že i včas budeme vědět, kdy to uslyšíme. Dovolte mi na úplný závěr, abych se s váma rozloučil. Ještě jednou velký dík. A na basovou kytaru vás celý večer provázel Petr Šťastný. Zpívat a zase vědět.
Brzeňáci.